My main. B. Mai, dăm până la Mi Hamza spadl. Nice. Mi? Já jdu. Stá nebo leží? Leží, leží. Další, no, aha. Tady dva jasy. No, jsme se do popelnice. Jak? Tady, bro. Ale máš bigat. Máš nějaký broket? Jo, dám ti. Dík. Funda. Dobrý, druhý už dá. Tak. Tak. To může hledět splash. Já to už nepoužil, že to je rozmazaný jak debil. No, to nemáš scope, no. Takhle je. Dát. Nice. Měl dragon, jestli chceš. Tak to, ty vole, nevím. Vezmu. A další rovnou? 20. Teď mě sejvnul ty kokot. Jo? Jo. Ty? Nebyl. Mám nějaký typeček docela. Nice. Tam vzadu dostal jeden 105. Okay. Aha, tady jde typek do písku, kurva. No. Až se taky do písku, tě nouské nějeblí. Píče, jak to hrajou, kokotě. Vidíš, jo? Co ti je better bys viděl? Nice, no. Vrysky tady teď chce. Já tam tak se vyvidím, a co to je? 105. Píče, kdyby mě najebal. Kolik mi dal? Čekaj jsi. Já jsem minička. V tom písku. Kurva, oni mají patričko. Jo. Chat snipe. Jo. Kurva, ještě zhory asi. Kurva, to hoří. A to co jsem dostal? Ještě nahoře jsou teď, co je jeden 105? Halo, jenom nabito. Máme do kundy. Jsem kraknit, že to se teď hlaval. To je nahoře do... Víči si. Rozbrý, dostal jsem snipe. Kurva, ale jak tam trefit, když ty koko, to je rozmazaný, ty vole, když tam brýle do píči. Jeden už je dole. Jako na tom kopci jsou dvě dua, ale to úplně nás to nechápu.
Chilluju. Ale už jde zase na kopec. Super. Big. Můžeš jít biga? Můžu, můžu. No. Kurva. Ještě fajtí. Děkuju. Jo. On má podle mě duo tady v tom fajtu. Jo. Kamu, nevypl asi 1v2 tady ten tapek. On nevypl 1v2 proti mrdáku. Chyba jaký god. Ví, čo může přestat. Ok, jsem boxlej. Tak máš kilovou. Jo, nemůžu replacenout, no. Já bych, jo, on se dal tak 1000 splashů. Slyšel, no. Kámo, kam boxuje pořád. Nejde replacenout. Přicet. Nice. Co je? Píčo, tady shořím. To je v písku někdo, ne? Jo. 50. Co jsem vyhlal, co jsem megalol. Ok, dobrý, mám nejlepší bloom. White. Jena. Kde on se má white, bounce padnul. No jo, ona šla do písku, ta animovaná týpka. Zmíjala. Ha, nice. 35. Co tam jako dělaj, kurva? Pičo. Knock. Nice. Ten druhý má shieldy. Nice. Ty pičo, jak jsme tam skočili, kurva. Pač. Splasha. Vyhážu. Tak jim. Jsme na nebo. Jo. Tři. Nahoru. Ale je play strom, kurva. Jdu za tebou. Yellow, yellow, je crack. Má 35 white, kurva. A! Druhej. Je cracklej. Ok, tak. Ty píčo, já mám jedno. Jo, on má 0 ping. Se healu. Nice. Pamatuj se. Minus 40, tam tady mega fighti. No, ty jsi dostal. On je god. Ha, mě vyběhl. Kde? Hello. Jo. Fighti pod náma. Tady je? Oni hit, nevá. Nice, jdu. Druhý utíká. Druhý další smrdem na dímy. Ježiš, jo, je tady strašně na zedí, no. Já čiluju, čiluju. Já čiluju. Čiluješ? Já. Taky jsem taky tady. Další tým tady je, podle mě. Jo, je, no. Já nepušel. Já nemůžu dolů, kurva. Vybil jsem ho. Nice. Ne. Kurva. Rýdá ho. Čiluju. Můžeš mě vzít kartu a jít mě rebootnout, jestli chceš. Kde? Mám tady někde rebootnout.
No, já jsem nechal, ne? Aha, nice. Vůbec to nebylo cestěno? Čekaj, nevím, jestli to je v zóně nebo na. Myslím, že tady ten reboot někde. No, máš na kraj zóny, jakoby, no. Máš 40 sekund. Co snipe ne ten debil? Myslím, že ano. Ty pičo. To zmal mít v zóně ten kousek. No way. Čuleš. A to je fakt přesně to, ti mrdá. Co ti je ta kurva? Okej, no a budu mít hovno. Vyjebem ty nahoře, to budou slabý ty jebci v tom dřevě. Nice. Můžu zkusit někoho běhnout do držky, no? Já jdu na to týka, ne? Jo. On tam asi umřel, nebo já nevím, tam byl loot do piči. Někoho dostal snipe, ale nevěděl jsem, že by byl to kill feedu. Jo, on je mrtvý prostě. Čeba, ne? To je nice. A ten týpek měl nejhorší loot třeba. No ne, jenom to snipuje, bylo z bota. Si beru M-ku aspoň. Jak se to týká? Píčo, to co je, kámo? To je, že je nějaký keška vedle. Já mám kanister s benzínem. Ok, jdu. Čuduji. Halo, můžu skočit. Jo, slyším, no. Čekej. Je krekla ta píčo motorkářka, no to tak. Krek znova, jebe ti, že jsem dal za 10 damage nebo? Už se chci vzít to takové blavovala. Dobrej. Já tady beru drop, jo? Jo. Nice. Kaj je popil biga? Krek? Okej, jdu. Koko. Hej, čo snipe na háje? Já jdu na háje, jo, tobe. I'm not, jo, jo. Jsem tam na háje, čo snipe. No dobrý, do piči, teď jsem ale umřel, mám je. Okej. Aha, to byl last. Aha, no free, 30 bomba. Taková dobrá hra, no, ty kokot.